Dobrý den z učebny 10. Dnešním tématem je řešení nelineárních obvodů. Nelineární obvody jsou takové, které obsahují nelineární prvky, o kterých jsme se bavili nedávno. Jaké jsou metody řešení nelineárních obvodů? Za prvé je to početní metoda. Za druhé je to metoda linearizací. A za třetí je to grafická metoda. Tak, máme-li se podívat na ty tři metody postupně. Početní metodu rovnou vyhodíme z našeho repertoáru, protože když si představíme, že popis jednotlivých nelineárních prvků je nelineární rovnice, třeba exponenciála, součástka dioda, budeme časem mít, transistor má charakteristiku částečně logaritmickou a tak dál, tak představa, že bychom měli řešit soustavy dvou nebo více rovnic, které by obsahovaly exponenciální, kvadratickou či logaritmickou funkci, je pro mě naprosto šílená. Absolutně to není látka pro střední školu a vesměs to matematicky není řešitelné obecně na papír vůbec a je to otázka numerická pro počítač. Takže tímto uzavřu metodu početně, tu používat nebudeme. Takže početní metodu jsme vyloučili. Nebudeme používat. A teď se podíváme na za druhé metodu linearizace. Kdybych měl název linearizace přeložit do češtiny, tak bych musel vymyslet nové slovo, které by se jmenovalo něco jako zpřímkovatění. To znamená linearizace vytvoření linei, tedy vytvoření přímky. Co ta metoda linearizace znamená? Vezmeme-li zakřivenou voltamperovou charakteristiku nelineární součástky, tak ji nahradíme nějakým jedním nebo více přímkovými či úsečkovými úseky, tak aby ten výsledek byl co nejvíce podobný té původní křivce v rámci nějaké tolerance, kterou si stanovíme. Takže příklad uvedu třeba na charakteristice součástky, kterou budeme brát velmi brzo, na voltamperové charakteristice polovodičové diody. Ta polovodičová dioda má charakteristiku nějak takto. Takže když bych ji měl linearizovat, tak to, pokud bych to chtěl udělat hodně přesně, budu to teď kreslit červeně, tak to rozporcuju na několik krátkých úseků, úseček, tadyhle to koleno poskládám z několika úseček a tadyhle ten rovnej kus pak z jedné dlouhé přímky nahoru. Takže tady mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 úsečkových úseků. Tohle by bylo relativně velmi přesné, ale bylo by s tím strašně práce, takže se to dělá jednodušeji. Já v podstatě si řeknu, že to koleno mě zas až tak netrápí, takže tady vemu jednu úsečku, vemu takhle potud a druhou úsečku nebo přímku vezmu, no, polopřímku, udělám tady ten zbytek. A už mám ty úseky jenom dva, ale oba jsou šikmé každý jinak. Zjistíme, že z hlediska výpočtu to pořád ještě přináší problémy. Zkusíme to ještě víc zjednodušit. Řekněme si, že tadyhle ten úsek v podstatě je téměř na ose, takže já ho namaluju na ose. A přidám jenom tuto přímku. Takže tu mám už jenom dvě čáry, ale jedna je navíc přímo po ose. Tak, a podíváme se dál, jak by to šlo ještě dál zjednodušit. Řekněme, že tato čára je skoro svislá. Já ji tedy prohlásím za úplně svislou, rovnoběžnou s osou y a tu druhou čáru použiju tenhle ten úsek jako v minulém pokusu. No a jaké bude úplně poslední zjednodušení?
To už budem hodně hrubý, ale ono se to velmi často používá. Protože to napětí někde v těchto místech u běžné křemíkové diody je zhruba 0,7 V, tak já si řeknu, no jo, ale 0,7 V to je tak málo, že to je v podstatě nula a zaokrouhlím to tady na tu část. Jo? A když přidám část charakteristiky v záporném kvadrantu, tak tam ta charakteristika diody ve skutečnosti sice je, ale prakticky běží téměř po ose. Takže tam ji ve všech případech mohu nahradit vodorovnou čárou přímo po ose napětí. Takže takhle a tak dál. Tak, čím bych teď nahradil, jakými ideální prvky bych nahradil to, co mi vzniklo po linearizaci? Tak ty první dva případy já teď vůbec řešit nebudu, protože se nepoužívají. Používají se tyto tři. A to podle toho, pokud chcem být hodně přesný, nebo pokud pracujeme s dostatečnými napětími na to, aby 0,7 se nám zdálo dostatečně blízké nule, anebo něco mezi. No tak, pokud je tohle 0,7 V, tak já začnu tady. Pro napětí záporná, tam neteče žádný proud, tedy je to nekonečný odpor, rozpojení. Pro U menší než 0, R rovná se nekonečno. A pro U větší než 0 nám vyjde co? Vyjde nám vodič. Není na tom žádný úbytek při libovolném proudu, takže R rovná se 0, vodič. To je rozpojeno. Takže takováto součástka s tou nelineární charakteristikou po linearizaci vychází tak, že pro kladná napětí se chová jako vodič a pro záporná jako rozpojený obvod. Teď se podíváme na to prostřední. Tady pro záporná napětí je to totéž. Pro U menší než 0, R rovná se nekonečno. To znamená rozpoj a pro U větší než 0 je tam trvalé napětí 0,7 V. U rovná se 0,7. Který prvek ideální má na sobě vždy stejné napětí bez ohledu na proud? No ideální zdroj rovná se ideální zdroj 0,7 V. Tak a teď k tomu prvnímu příkladu. Tady tu šikmou charakteristiku bychom mohli získat sečtením svislé přímky na úrovni 0,7 a šikmé čáry zde. Takže pokud bych sečetl takovouto svislici rovnoběžnou s osou a šikmou čáru vycházející z počátku rovnoběžnou s tou červenou, tak bych získal tu červenou šikmou. Takže čeho to jsou charakteristiky? Šikmá čára vycházející z počátku je charakteristikou odporu. Zatímco svislá čára je charakteristikou ideálního zdroje napětí. Takže pro záporná napětí, pro U je menší než 0, to je toto, je to stejné jako v těch zbývajících dvou případech. Je tam nekonečný odpor, tedy jedná se o rozpojený obvod. Pro kladná napětí musíme tedy sečíst ty zelené věci, tohle plus tohle rovná se tohle.
Tedy šikmá zelená plus svislá zelená rovná se tato šikmá červená. No a to je, tohle to je odpor, tohle to je zdroj. No a výsledkem je, že je to sériová kombinace nějakého odporu a ideálního zdroje 0,7 V. Tadyhle odpor R. Takže takhle by vypadaly náhrady podle různé míry linearizace, náhrady nelineární charakteristiky lineárním prvkem. No a já bych na to na závěr udělal krátký příklad. Nejdřív použijem tuto linearizaci a pak třeba, no, stačí tadle. Takže mějme nějaký zdroj, mějme nějaký odpor a mějme nějakou diodu. Diody ještě neznáme, ale víme, co jsou nelineární prvky. Takže tato dioda pro nás bude nelineární prvek se zadanou charakteristikou. Tady bude zdroj třeba napětí U, U rovná se 5 voltů. Tady bude odpor 1 kiloohm. A my máme určit napětí na diodě UD a máme určit procházející proud tou předposlední metodou linearizace, to znamená jednou z nejčastěji používaných je tato. Pro malé hodnoty máme tam 5 voltů, 0,7 vůči 5, ještě není dostatečně malé, abych použil tuhle linearizaci, takže použijem tuhle linearizaci. Pokud si je nazveme, tak to bude linearizace A, B, které se nepoužívají. Pak máme linearizaci C, D a E. Tak. A my tedy použijeme linearizaci D. Tak, ta charakteristika téhle nelineární součástky vypadá nějak takhle. Ta linearizace D vypadá takhle. A je to rovnoběžka s osou proudu. Takže použijeme linearizaci D v tomto případě. Takže co uděláme? No, nahradíme tu diodu ideálním zdrojem napětí. O, napětí 0,7 V. Takže si ten obvod překreslíme. A máme tady U, které je 5 voltů, odpor R rovná se 1 kiloohm a ideální zdroj o napětí 0,7 voltů. První úvaha ještě je na té diodě kladné napětí, je, protože tenhle zdroj má tady plus a tady minus, čili budeme se pohybovat v této části. No a jak takovýto obvod vyřešíme? Já si ten obvod mohu překreslit, takže ty zdroje dám pod sebe. 5 voltů a tenhle ten se šipkou dostane směrem nahoru. 0,7 a tady bude odpor R. 1 kiloohm. No a můžeme počítat. Tyhle dva zdroje lze nahradit jedním zdrojem, protože se navzájem odečtou, takže mohl bych klidně počítat i smyčkama. Minus 5 voltů plus 1 kiloohm krát I plus 0,7 voltů. Minus 5 plus nebo minus U plus R krát I
plus 0,7 rovná se 0 a z toho získáme ten proud. A nebo to uděláme tím úplným zjednodušením, 5 minus 0,7 je 4,3, I rovná se 4,3 V děleno 1 kOhm, což se rovná 4,3 mA. No a tím pádem máme výsledek, proud na diodě ID, takže ID rovná se 4,3 mA, no a UD už z podstaty, že ji nahrazujeme ideálním zdrojem 0,7 V, no tak bude 0,7 V. A vyřešili jsme nelineární obvod metodou linearizace. Děkuji za pozornost.